Čágo Bélo, dneska vám chci představit novou ohrádku, která se mi strašně líbí, protože je plně variabilní a můžete si vlastně postavit z ní, co chcete. A můžete to udělat na louku, doma, na balkon a můžete tam mít výběh vlastně pro morčátko, pro králíka. Já jsem to koupil želvičce, aby mohla na balkon, když je sluníčko, tak aby se mohla jít opalovat. Hele, a my se na to dneska juknem a je to super, že je to vlastně takový malý skladný, vejde se vám do skříně a můžete z toho udělat obrovský výběh. Hele, jukněte, je to na nábytkománii a takhle to vypadá, vidíte to? Takhle to vlastně jako vypadá, když to sestavíte celý patrový. Ale oni jsou to vlastně jednotlivý pláty, 35x35 cm. A vy si z toho můžete udělat naprosto, co vás napadne. A to se mi právě na tom strašně líbí. Takže hele, pamatujte si to, je to nábytkománie a jmenuje se to klec pro morče. A taky docela mě vyhovovalo, že to stálo jenom 12 stovek, protože když se podíváte v Hornbachu, tak taková malinká ohrádka těch 80x80 stojí kolem 16 stovek. A takhle, když se juknete, tak hele, přišla mi krabice. Jo, přišla krabice. A ty krabice jsou takhle jednotlivý pláty. Takže křeček by vám tam utek, pro křečka ne. Ale morče, králíček, prostě všechny větší zvířátka, tak z toho můžete udělat krásný výběh. A on je to docela jednoduchý na složení. Já to včera zkoušel, já vám to pak ukážu na balkóně. Dostanete k tomu krásný kladívko. Hele, takhle krásný kladívko je u toho. A vlastně plno takovejhle puntů. Když se juknete, takhle čtverhraný špunty a vy vlastně to můžete udělat variabilně, jak chcete. Vezmete, řekněme na výšku, no a dáte, takhle šoupnete tam. Jeden díl, zaklapete, vezmete druhý a buď ho dáte vedle, anebo ho rovnou klidně kliknete takhle. Takhle ho zaklapnete, nebo takhle. On je to docela dobrý, že je to docela jednoduše schytatelný k sobě. Ale dobrý na tom je, že to potom ještě můžete přidělat takovýma čudlikama. Ty jsou u toho taky. Můžete to i takhle zvrchu. Takže to vemete a pak to vlastně uděláte i ze spoda. Já jsem na tohle to takovej levej, ale jako jde to, takhle to chňapnete a sklepete, hele, a už mám kus ohrádky. A potom, když byste se to, že by se vám to takhle líbilo, tak si tadyhle vyzmete čudlož a vlastně tady si to provlíknete a stáhnete, aby se vám to, vidíte takhle, jak to provlíknete, stáhnete a ustříhnete, aby se vám to jako nerozkládalo. Ale pokud to chcete různě variabilně rovnat, tak bych to tam nedával. A potom tady máte takovýhle gumový spodky, který přilepíte takhle na věci, které půjdou dolů. To znamená, že s tím neodřete podlahu. Ne, když máte, já nevím, dlažbu nebo lin, prostě neodřete to. No a teď můžete takhle variabilně si vytahovat další. A můžete to dělat rovně, za roh, doleva, nebo si udělat takovouhle ohrádku. Prostě můžete manipulovat s tím, jak chcete. Já vám ukážu, co jsem včera vymyslel na balkon pro želvičku. Vidíte, takhle on to jde i rukou. Pak to jenom takhle. Šup a máte to. Ale dobrý na tom je, hele. Šup a zase to odendáte. Není to jako, že byste se s tím zbláznili, kdybyste to chtěli oddělat. Ale když tam dáte ten šmudlík, tam ten, tak ono vám to vlastně zůstane u sebe přichycený. I kdyby se vám stalo, že tohle odpadne, tak tamhle ty šmudlíky tam zůstanou. Máte jich tady plno. Máte tady plno těchto
vydělávačů. A vlastně můžete to pak dělat i do patra. Že to tadyhle takhle prostrčíte krz. A krz a máte, vidíte, i střechu. Já jsem teda pro želvu vymyslel, že jsem koupil síť, ona mi ještě nepřišla, ona je v poště teprve, jo? Ale jako vidíte, dá se z toho udělat i takovejhle mřížovej, třeba pro morčátku, když chcete malý výběh jenom na zahrádku, tak aby vám ji nepřepadla, nesnědla kočka, tak prostě to tam dáte a je to. Ale já jsem, protože se bojím ptáků, aby nenapadly želvu, tak jsem objednal síť proti kočkám na to. Ale já vám ukážu, počkejte. Tak, hele. Tadyhle vidíte, takhle vypadají ty jednotlivý špricky. A teď se půjdeme podívat na balkónek. Co jsem já vymyslel. Tam hrajou baseball vzadu. Hele, já vymyslel takovejhle ohrádku pro želvu. Takhle je to na dvě, takže je to 70. Takhle je to na tři, takže 105. A tady ještě takovýhle výkleneček. Takže tohle je jako základní ohrádku jsem udělal. Já to nemám dodělaný, protože jsem teprve objednal síť, tady přijde taková ta kočičí síť, jmenuje se to ochranná síť pro kočky a dává se to na balkony. A ona je taková průhledná, takže tam želvičce půjde krásně sluníčko, světlo a nemůže jí napadnout žádnej straka nebo sojka a takhle. Vidíte, tady svítí takhle napůl nám sluníčko, takže jsem si říkal, na dno dám inkontinenční podložku, jak se prodává pod štěňata nebo pod starý lidi do postele a to takovou tu nepromokavou. Ona má nahoře buničinou vlákno a ze spoda je igelit, takže to neprosákne skrz, když mě vyleje vodu nebo tak. No a tady bych ji mohl nechávat přes den. Vždycky si říkám, že tak na 3 hodinky denně, když bude takhle svítit sluníčko, tak ji sem dám to sítí a bude, může do stínu, může na sluníčko, dám jí tam vodu. No vidíte, mám krásnou ohrádku a ještě mám plno čmudlíků, nejméně na 2 další ohrádky. Jo, já vám ukážu tu podložku. Já jsem si říkal, že na dno dám tuhle stup inkontinenční podložku, hele. Tady vlastně ta želva může pobíhat. Je to měkký, takže jí to nebude tlačit, nebude jí to studit. A zároveň tohle je igelit, že když se tam počůrá, nebo to takto neproteče skrz. No, takže mám takovýhle podložky, mám jich 10, je v tom balení. No a to bych jí dal na dno. K tomu jí dám mističku nějaký, aby se mohla skovat. Domeček. A vždycky tak na 3 hoďky denně ji tam můžu hodit. Pro morčata na balkon to nemá cenu, tam jim bude akurát horko, takže morčata tam dávat nebudu. Zahrádku nemám. Ale pro želvičku si myslím, že to bude ideální. Tak jo, ukázal jsem vám to. Hele, ono v nejhorším, z toho můžete mít i doma ohrádku. Akorát, že budete muset koupit nějakou vaničku a dávat jenom postranice. I když to je zase na druhou stranu zbytečný, protože vám vanička pro morčata většinou stačí. Hele, já mám muchláčka i čudlinu normálně jenom ve spodku klece a nepotřebuju, oni vůbec nikam nechoděj. Takovej králíček, ten by asi utek, ale hele, já mám jenom takhle tyhle ty spodky a morčátka v tom bez problémů bydlej a vůbec jim to nevadí. Ani jsem je neviděl, že by někam šli. No, ale želvomíra, Keliško, ahoj, máme Kelišku, takže ji chci, když začne, teďka už je rok a půl, takže by jsem chtěl, až začne sluníčko jí dávat na ten balkon. Tak jo, ukázali jsme si, jaká ohrádka je dobrá, nebo mně přijde dobrá. Vy mi napište do komentu, jestli se vám líbila nebo nelíbila. A to je dneska všecko. Křečka vám neukážu, ten chrápe, druhý křeček chrápe, třetí křeček chrápe. No, akvárko vám nemůžu ukázat, to mi vždycky vy nadáte, že jsou. A tak já vám ho ukážu. Ukážu vám rybičky, abyste neřekli, hele. Rozsvítíme, šup. To mám krásný rybičky. Oni chtějí papat, no.
To byl nápad, jim rozsvítit. Jakmile se rozsvítí, tak se dává papání. A oni by žrali furt. Já kupuju takový ty mražený kostky. A ty jim tam šoupu vždycky večer před spaním. Tak jim dáme aspoň trošku suchýho. To máme z kirbičky, co? Co mám ten nový filtr, tak to akvárko je pořád čistý. Což je u mě záhada, protože já měl vždycky celý zablemcaný. Ten filtr to fakt vyčistí. No ale dneska to bylo o ohrádce. Takže, mějte se, nezlobte, utíkejte si koupit ohrádku a čus bus.